Tak čau, jsme na rybách, tady vidíte, máme věci, pruty nahození, tady jsou kluci. Čau. A máme nahozeno, takže pak to ozveme s rybou, a nebo bychom se měli ozvat, jako by to, no, se záběrem, nebo aspoň nějakýma taktikama. Chytáme na dost sladký boilísy, tady třeba Skopex, a fakt jako chceme dojít k záběru, že se budeme snažit. Pak nahodíme i feeder, ale zatím jsme nahodili jenom kapry, takže to zatím čau. Tady máme první rybu sezóny, rybářský, hezký cejn. Chytlo tady Šimon. Nápojný Skopex, jako cejny nechceme, ale to, že je první ryba sezóny, tak dobrý. Tak ujde. Tak ho vrátíme. Tak, Šimon, vlastně pust, no? Nebo voda. Dobře. A blesk. Tak. Tady máme kýpové auto. No nic. Takže první ryba sezóny, takže celkem good. Teďkom tady mícháme šrot na feeder. Teďkom Vojta tam ale koukejte, je potřeba, aby nebyl moc mokrý ani moc suchý, takže je lepší teda po malinkách vody, když ty tady dneska takhle promíchat vždycky a prostě zmáčknout si a mělo by se jako držet trochu. Mělo by to být takový, ne moc tvrdý, ne ani moc jako měkký. A vždycky si tam toho dám trošku, abych pak mohl když tak přidávat. A teď už s odhadem se že už to jako ke zmáčknu drží, rozbiju, je to rozbitý. Vidíte. Tak, za chvilku se vám ozveme, jak budeme nahazovat na feeder a... Tady máme připravený ten šrot, teď tam budeme dávat Skopex bolízy. Ale úplně takovýhle mini. Takový úplně mini. 12 mm a dám to dát na metod takový feeder, takže... Feeder. Můj vlastně vyrobený návazec. Takhle navlečen, klapne. Dáme, máme menší odstup, ať nechytáme zbytečně menší cejny. Dáme nějakou zarážku a používám úplně tyhle malý. Jetfish když tak. A teď to jenom tady takhle navlečeme. No, to to spadlo. Znovu. Je strašně malá právě. A skvěle to dobrý, že musíte to moc tak zavačkávat do toho bolísu. No. Že třeba ty tvrdší... Můžete vidět ten feeder. No, takže ty tvrdší bolísy vám právě ty větší zarážky rozdrtí jako ten bolís. Že vám třeba nakřupne a pak třeba nahazujete a spadne. Takže... Tak, je tam zarážka. Táhneme. Tohle je třeba tvrdý bolís, jo, takže jenom takhle zaváčkám trošku a je to. Ano, a jdeme nahodit. Nahodit. Tam Vojta dává Játra sír, ano. ještě to hodně barví, takže... A i toto jsme tam dávali teď. Teďkom tam dáváme šrot. Tak trošku je studená voda, takže líp jahodovej, a zdou se tam, jo, na to nadipovaný bolí, se šel můžeme trochu házet. Hopla. Blesk. Uvolňuji asi brzdu. Já mám to tady takhle. Jak mám lavičku lidi. Tady je Šimon, tohle je Zima, tamhle je Kuba. To je naše taška. Tady jsou vlastně jinak pruty. Budeme se vám hlásit, když bude další ryba nebo další záběr. Už dáme menší tukance. Teď už to budou asi cejni. Krásně je to. Asi kání ještě moc to bylo. Už máme tady přebytný záběr. Pojď tak, co je tam něco? Ne, Pustil, jo? Aj, tak nevadí. A tam něco není, tam nic, bohužel. Máme první rybu, to dá druhou. Tak co, Vojto? Byla tam ryba, no nic. Že by druhá ryba? Je tam? A co to bude tak? Kapr možná. Cejn. Cejn nebo lidi, takže uvidíme.
Podle mě cejn. Podle mě taky to bude cejnoš. Je to cejnoš. Je to cejnoš, takže tady ho máte i se záběrem. Šimo, pojď ho vyndat. Ale velký, ne, zábal se to nemáš do ruky. Do ruky musí. Co kam dneska je? A velký, ty. Jako jo? Není to ten, není to, ne. Pustíš ho? Šimo. Vy můžete vidět přímo na fakci, vole. No, úplně, to bych úplně zvratač. Tak, ano. Ukáž ho ještě? Ukáž. Jak ho můžete vidět? Tak třeba 25 centiáků. Oj, to chytil. No, dobrý, tak má tak třeba 28. Lesk. Tak co? Tam. Třetí ryba dneška, zase je to cejn, jsem ho viděl. Šimo, běž. Tam dneska jsou nějaký bojovník, tam. Že? Ale oj, kam aj velcí. Šimo, běž. Kde jsou nějaké takové věci? Jsou, taky na ně. Máme cejna. Mimo. Ty nepováží ho, vem ho do ruky. Tak ho můžete vidět, cejna. Krásnýho, zase velký. A prostě tam dej šrot. Ukáž. Víte, jo. Takže tady ho máte. Úplně. Prostě jako větší cejny, ale sice chcem kapry, ale na feeder cejny se můžeme zabavit s těma. A jdem poušet. Po hlavě. Ala, plesk. A je pryč. Ještě plave a jede. Takže lidi, jsme se starší rybou, máme tady cejna. Zase cejnoš, teď bych ho mohl chytnout já, co? Máš mi rukavici? Dík. Cejnoš. Porci, tak tohle není. Pojď. Já ho vytáhnu. Myslím si, že se tady kletal. No jo, vytáhnu, vytáhnu fakci. Koukejte, no, vytáhnu. To je největší asi dneska, ne? Ani ne, podle chceš? Zase ho můžete vidět. Hezký zase, jako vždycky. A navíc není malý, to mě těší dneska. Au, au. Dobré? Jo. Co je? Sojka. Sojka, dostávám. Pic. No, dnes to někdo ten pian. Peán. Dobrý, už je venku. Tak se koukejte, jo. Na mojím proti mým rukám. Velko pěkný cejn. Celkem velký. Tak a jdi domů, ne, sorry, tak. Jdi. A máme tady dalšího cejna. No, spíš ho vám natáčet, nebo já už to znáte. Jo, takže prostě klasika, vytáhli jsme ho. Jdeme vytáhnout Matějův prut. Možná tam bude cejn, nevíme, ale jdeme vidět určitě bulíz. To není, ne? Asi ne. Utáhni si z brzdu. Utáhnu. No, dobré. To bude olůvka asi jenom. Jo, je. Jo, tak měl to tam asi tak 1,5 hodiny, možná 2 hodiny, tak jdem měnit. Tak, Matěj tam má takový bulíz. Je to losos mango a 50 gramový olůvko. No, takže ho jenom nadypovat a pošlo tam zpátky. Tak Matěj zdolává teďka toho malého cejnase, no většího, není malý, ale potěší. Šimo, pojď. Já si sednu a já mu dělám, ježiš, ano, takhle můžu vyhodit, a tak se mám uchylnu, počkej. Takové všechno. Ale tak tenhle sam, to má vyrážku třecí. Jo. Aha. Jak kde? Vem ho vyrážku, Jošimo, na hlavě, z vrchu. Co? Takový zase střední cejn, taková 30, zase může být 28. To profesionál to vyrážku. Tam máme borce, který to vylovil, že vlastně.
Jak vidíte tu vyrážku na hlavě, to mají vždycky před třením. Jo. Aha. Tak to je na takový bolizm. Šáni si na to. Víš, jak to má úplně drsný? To ví to Matěj. Vždycky jsem to já, jo, samozřejmě. Nejpustíme. Nazdar, chlape. Počkej, pustíme ho samozřejmě opatrně, nebo jak kluci. Jako abych až tak nepouštěl. Teď lidi tady máme karase. Šimon chytl, jo, dobrý, vidíme ho. Takže Šimon chytl tady karase. Vojta myslel, že to je kapr hned. Ale já jsem nic nechytil. To nevadí. Já měl pár pípanců tam na ten prut, jsme přehodili, já jsem ho měl tu. Teď je tam. Kote mi toho karase. Dej to, Matěj. Super čem, Počkej, ne. že to nemá nikde v klidu. Nehoj se. Vydej. To pryč. Dej to. No, takže koukejte, jako karas, s čím se ještě dáme do ruky. Ne tu. Takovýhle karas zabral má feeder na větší polic. Nebudeme pouštět, tak čau. Teď tady můžete vidět, Vojta chytl, co to je za rybu, Vojto? Perlin. Takže chytli jsme perlína, teď před chvilkou se tady ležíme, teď to bylo celkem jako málo záběrů a... Matěj. Tak čau, dneska jsme kapy nechytli, ani jednoho, nějakého karase, perlína, parcejnů, ale máme ještě malý metabolismus, takže jsme nic nechytli, ale i tak jsme si to užili a aspoň máme pro vás první video, tak zatím čau. Čau.